Vezeme vám hudbu, bavte se naplno. Zveme všechny fanoušky na koncerty bez roušky. Agentura Vlny pořádá koncerty pod širým nebem. Ravels and Genesis Classic, Žlutý pes, Čechomor, Lucie Bílá, Orkýže Slíže, Miraj, J.A.R. To jsou ty největší pecky pro Loket, Slavkov a Karlovy Vary. Datumy koncertů najdeš na Facebooku a webu Agentury Vlny. A hlavně, muziku si užiješ naplno, bez rouškového omezení. Vychutnávej hudbu plnými doušky na koncertech bez roušky.